Ahojte, takže nezabudnite dať like a odber, idem napísať toto C. Napíšete Sarah tú tetku, tak vás to teleportne. To. Áno, to nás teleportovalo. Ja. Takže sme sa objavili tu, takže čo vás tlačí toto? No áno, ale keď som sa priblížil k tomu košu, tak som žiadny krik nepočul. No napísal som Sara, ale ono ma to vlastne odstrelilo a odpojilo ma to z hry. Tak idem vám pustiť toto video, ako to je. Jestli hraješ Roblox, nikdy nezapínej tuhle hru. Tuto hru na Robloxu prý vytvořil něčí stalker. Jmenuje se Sarah's House Tycoon a cílem hry je vydělat dost peněz na postavení domu pro dívku jménem Sara. Jakmile to však uděláte, začnete si všímat divných věcí, jako je divný týpek schovávající se pod autem nebo strašidelná kůlna na dvorku. A co je nejhorší, vzadu u nedaleké školy stojí kontejner na odpadky z řetězy, který, když se k němu přiblížíte, vydává tenhle zvuk. A když do chatu napíšete Sa toto chce. Toto. Sara, teleportuje vás to do místnosti s mužem držícím zbraň, na zdech je napsané datum a vyskočí fotka ženy, o které se Teraz ví, mi to vyskočilo. že je Sara. Postupem ve hře Počkaj, však ja som to hral pred 2 rokom. můžete najít klíč, který odemkne ten kontejner za školou. A když to uděláte, dávám Ale to je nejaká ulica Ameriky. nějakou adresu. Hned si vygooglím, kam tato adresa vede. No, taký jeden typek napísal. Napísal typek pred 7 dňami. Mne mi to nedalo kľúč, ale bán. A keď napíšete Sarah, tak vás to teleportuje. Neviem prečo. Mami?